Na pražském magistrátu se sešel v novém složení i výbor pro dopravu. Na programu jednání bylo 5 bodů. Mezi nejdůležitějšími byly zimní údržba komunikací, odkoupení pozemku v Troji, které jsou součástí protipovodňového opatření, a zadání zakázky na výstavbu Dvoreckého mostu. Doporučíme na zastupitelstvu usnesení k tomu, abychom zadali zakázku na Dvorecký most, která tedy, což je po dlouhé době přemostění Vltavy v oblasti mezi Prahou 4 a Prahou 5. 11členný výbor, který slouží jako poradní orgán zastupitelstva hlavního města Prahy, se chce v příštích setkáních zaměřit na další velké projekty, jako je například stavba metra D či dostavba městského okruhu. Podle opozice ale nebude jednoduché najít u tohoto bodu společnou shodu. Z mediálních prohlášeních pana primátora jsem pochopil, že nepočítá s vykupováním pozemků na městský okruh, což si myslím, že by bylo špatně, a tam bychom se určitě neshodli, protože v minulosti bylo uzavřeno memorandum mezi hlavním městem a ředitelstvím silnic a dálnic o tom, že hlavní město bude vykupovat pozemky. Velkým tématem bude taktéž dokončení pražského okruhu, což je téma, investice, kterou řeší ŘSD, to znamená stát. Nicméně Praha je podstatným hráčem v tomto projektu, takže k tomu určitě bude i v budoucnu nějaké diskuze a budeme dělat nějaké kroky, které by měly vést k realizovatelnosti těchto akcí. Zasedání výboru pro dopravu jsou veřejná a budou probíhat jednou měsíčně. David Vilček, Televize Praha.